Ahoj, děti, podíváme se na stranu 15, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá. A protože se nacházíme na opakovací stránce, tak nejdříve cvičení vyřešte sami, na chvíli si přerušte video, no a potom se podíváme společně, no a ukážeme si i řešení. Tak přerušte video a řešte. Tak máme vyřešeno, video opět zapnuté, poctivě vyřešeno. No a díváme se na první tvrzení. Úsečka SM je poloměrem kružnice K. Tak vidím zde kružnici K se středem S a já budu zkoumat úsečku, úsečku S. M. Tak, je to spojnice středu a kružnice, čili mi nebrání nic v tom prohlásit, že tohle to opravdu je poloměr kružnice K. Jdeme na další tvrzení. Úsečka NM je poloměrem kružnice. No, tak se podíváme, která pak úsečka to je. N tady, M. Je to úsečka, která prochází středem a dotýká se kružnice ve dvou bodech. Ta přímka takhle prochází a protíná kružnici. Mhm. No ale to teda, to když je SM poloměr, tak tohle je dvakrát větší, on je vlastně tady ještě jeden poloměr, takže tohle to není poloměr. Tohle to je průměr a tady křížek neudělám. Úsečka ST není průměrem kružnice K. Tak pozor, já si tady dám do kroužku slovo není. Tady si v tom udělám trošku pořádek, že to progumuju. A ST, to je tato úsečka ST. No a tato úsečka je vlastně totožná s úsečkou SM. A to byl poloměr. Takže toto je poloměr, takže to není průměr. Tak, to je pravda. Jedeme dál. Bod S náleží kružnici K. Pozor, kružnice K je pouze tato čára. Nic jiného. Kružnici náleží jenom body, které leží na kružnici. Takže bod S je sice střed, je důležitý pro kružnici, ale nenáleží. Takže tady žádný křížek nebude. Bod T, zase si tady udělám trošku pořádek. Bod T nenáleží, pozor, nenáleží kružnici K. No a bod T náleží, ten leží přímo na kružnici. Takže tady zase křížek nebude. Úsečka RT je průměrem kružnice K. Sice úsečka RT protíná nebo dotýká se, úsečka se dotýká ve dvou bodech, ale neprochází středem, čili aby to mohl být průměr, tak musí procházet tím středem, jako úsečka NM. To byl průměr. Toto průměr není. No, takže jenom dva křížky, jenom dva pravdivé výroky. Je to tak? Je to tak, tak. Doufejme, že máte všechno takhle vyřešeno a že jste látku o kružnici a o průměru a poloměru a bodech, které náleží a nenáleží, zvládli tak, že tam nemáte žádnou chybičku.